Jak být správným mužem v 21. století, jak zvládat všechny výzvy, které na muže klade současný život, tak o tom si budu povídat s hostem po videu, kterým je Ivo Janeček, coach, mentor a průvodce spokojeným životem. Ahoj Ivo, zdravím tě. Ahoj Petro, rád tě vidím zase po dlouhé době. Také tě ráda vidím a naším tématem bude kromě jiného Sraz hustých mužů, kde ty jsi jedním z několika lektorů, a tak má první otázka je, kdo je podle tebe hustý muž? No, na to samozřejmě můžou být různý názory, nicméně z mýho hlediska hustý muž je chlap, který je citlivý na jednu stranu, s tím ale většina těch chlapů, co přijíždí na hustý muže, problém nemá. Ale zároveň má jakousi jasnost a pevnost, což jsou podle mě základní mužské vlastnosti, které nejenže potřebujeme k tomu, abychom se cítili v životě spokojeně, ale mám pocit, že to je i, že to jsou dvě nejdůležitější vlastnosti, které po nás chtějí ženy, aby jsme byli jasní a pevní. A ve všech aspektech, které ty dvě slova můžou, jako v životě může obsahovat. Mm-hmm. Je hustý muž ten, který už tyhle ty dvě vlastnosti má, nebo spíš ten, který ví, že se v tom může zlepšovat a tudíž přijede na kurz, kde to třeba bude trošku bolet, ale on udělá krůčky k tomu, aby byl jasnější a pevnější. Já myslím, že hustý je oboje a hlavně myslím si, že hustý je vědět, že to pořád můžu zlepšovat, protože vždycky v tom můžeme být lepší a vždycky se najdou chvíle, kdy si ten chlap může uvědomit, že v tuhle chvíli nebyl dost jasný nebo dost pevný. A zase se vracím k těm ženám, ty ženy nám to dávají vždycky pěkně vyžrat, když my jsme hustí a pevní, protože prostě se cítí nespokojený, no. A nutno podotknout, že ženy to dávají vežrat kolikrát úplně mimo děk, aniž bychom to věděli, že jo? Přesně, přesně. To je právě to, že co třeba ty chlapy fakt učíme na těch hustých mužích, že ty ženy to mají takzvaně od přirození, jo? Že prostě ta žena se cítí nespokojeně, kolikrát ani neví proč. A to je samozřejmě, protože úloha muže je vyjasňovat, jo? Vyjasňovat věci, dávat jim nějaký řád, smysl. To je prostě mužský princip a proto nás vlastně ty ženy jako chtějí v tom životě. Na druhou stranu my, a to taky vysvětlím na těch hustých mužích, my ty ženy potřebujeme proto, aby nás jako vykejvali vlastně z té pevnosti a stálosti. Protože když je člověk, nejenom chlap, ale člověk je pevný, tak má sklon sklouzávat jako k neměnnosti, k nevývoji. Mm-hmm. A ten ženský princip je vlastně zase taková jako ta nestálost, změna, žena vždycky ví, že všechno může být lepší, takže je tam jistá nespokojenost jakoby s tím stavem. A to je ten důvod, proč my ty ženy potřebujeme, abychom nezůstali někde zaseknutí v té naší jasnosti a pevnosti a pocitu, že všechno je v pořádku, tak proč bychom to měli měnit. Mm-hmm. Na druhou stranu, ale musím říct, že tak, jak pracuju třeba i s párama, tak ty ženy kolikrát říkají, ježiš, to je takovej jako pařez zabedněný, já než prostě ho přesvědčím, aby něco změnil, to dá takovou práci. No, ale já jí zase říkám, no chcete jasnost a pevnost v životě, no tak hold, máte i toho pařeza, jo. To prostě k tomu patří, zrovna tak jako chlapům vysvětlujeme, chceš úžasnou, divokou, smyslnou ženu, no tak to máš i s tou nejasností a nestálostí a s tím, že co bylo včera dobře, dneska vůbec nemusí být dobře, to může být úplně blbě. A ty si musíš vyjasnit, co vlastně ta žena dneska o tobě chce. Mluvíme o srazu hustých mužů a evidentně už od první otázky v tom všem hrají velikou roli ženy. Takže na srazu hustých mužů se určitě ženy řeší. No jasně, to je určitě i jedno z témat, protože tak co si mám vykládat, že když se chlapi sejdou v hospodě, tak to vždycky skončí v tom lepším případě u ženské, v tom horším u politiky. Ale je to prostě fenomén, který jako nám dává smysl taky žít, že jo? Jako ty chlapy, když by neměli ty ženy, tak by opravdu seděli někde na zadku, meditovali, koukali do blba a v podstatě jako se snažili být nějaký strašně úžasný a dokonalý. A pak přijde ta žena a řekne, no, máš na složenky? Jo, nebo
nevím, co chci, nebo tady je všechno špatně. A my vlastně se musíme naučit, jak na to reagovat, že to je v pořádku, jo? Ta harmonie toho střídání, toho mužského a ženského principu vždycky v sobě nese i určitý napětí, jo? Protože jsme jiní a to je v pořádku. Ono by bylo strašně pohodlné, kdyby chlapi byli s chlapama a ženský s ženskýma, protože prostě tam se nemusíme nic vysvětlovat, že? Tam je všechno jasný. Ale byla by to nuda. Byla by to nuda, přesně. Nebyla by tam vášeň. Jo? A to je vlastně i jedna z věcí, o kterých se taky bavíme na Hustých mužích. Je to téma takzvaného nice guy, neboli hodného chlapce, který, já bych řekl, že skoro většina těch mužů, který přijíždějí na Hustý muže, tak tohle téma v životě řeší, protože žijeme dneska v prostředí, kde vlastně ty chlapce a nové muže vychovávají převážně ženy. Jo? Často jsou ty ženy rozvedený, ten kluk je vychovávaný matkou, která je ať už právem nebo neprávem naštvaná na toho chlapa, tak o něm asi nemluví úplně dobře. A vlastně potom se ten kluk dostane do školy, kde jsou zase ženy a vlastně dostává takovou informaci, jako že nezlob, tohle hodní kluci nedělají, neper se, nehádej se, jo? Já mám pravdu. A protože ty kluci malí vlastně chtějí, to máme takovou základní potřebu, aby je ta žena milovala, protože ta zajišťuje, když je malej kluk, tyho základní životní potřeby, tak máme prostě někde geneticky daný, že se snažíme vlastně udělat všechno pro to, aby nás ty blízké osoby milovaly, tak se tak jako přizpůsobujeme a vyrosteme v toho hodného chlapce, který nezlobí. Mm. A ono dokonce z začátku, když pak jako začnou chodit s těma holkama, tak ty mladé ženy vlastně se cítí jako velmi bezpečně v tom, s tím hodným chlapcem, protože je milej, komunikativní, dbá na to, aby ta žena si to v sexu užila, jako co nejde, jako ona hlavně, že jo. Jenomže tam pak to fakt velmi často dojde k tomu, že z toho vztahu vyprchá vášeň, jo, určitý napětí, živost, divokost. No a to je přesně ten okamžik, kdy ty chlapy jako přijedou. Případně, kdy ta žena toho chlapa pošle na husté muže, protože se vlastně potřebujeme vrátit k tomu, co to znamená být chlap. Jo? Dneska je i to téma takzvané toxické maskulinity docela jako frekventovaný v tom mediálním prostoru. Můžeš to vysvětlit, ten pojem toxická maskulinita? A toxická maskulinita je něco ve smyslu jako že ty chlapi zneužívají svoji sílu třeba, jo? Dávají na oděv, to může být i ve smyslu ne jakoby fyzické síly, ale třeba nadvlády co by šéfa, tak začnou vydírat, zneužívat, třeba i fyzicky někoho mlátit. A my chceme těm chlapům ukázat, že vlastně nemusíme jít tady tou cestou, kterou šli, řekněme, muži těch několik posledních stovek, možná tisíc let, ale že vlastně je důležité, abychom pochopili, že aby nám bylo v životě dobře a abychom fakt dobře fungovali, nejen jako my chlapi, ale jako v páru nebo třeba jako firmy, tak vlastně se musíme naučit vnímat a dát hodnotu jak tomu mužskému principu, tak tomu ženskému principu. To znamená, jak těm vlastnostem, které většinou prezentují ženy, tak těm vlastnostem, které většinou prezentují muži. Jo? A už jsme se o tom trošku bavili. Prostě, abychom fungovali dobře, tak potřebujeme v životě chaos i řád. Jo? Potřebujeme jasnost, ale třeba i takovou jako ona to není nejasnost, ale taková ta mlha, jo? Jako, že vlastně úplně nevím, jo? Že jako nejsem úplně spokojený, ale vlastně nevím proč, protože tahle ta nespokojenost, která je typická, řekněme pro ženy, je to ženský princip, vede k tomu, že začneme přemýšlet, co vlastně bychom mohli změnit, aby nám bylo líp. Jo? A třeba taková jako typická toxická, řekněme, mužská vlastnost je jakoby honba za výsledkem ve smyslu,
udělám všechno pro to, abych byl první, bez ohledu na to, jako, co tím zničím. Jo? Hmm. To je třeba i ve firmách, že prostě máme plán, musíme ho splnit za každou cenu a neřešíme vůbec, co to udělá s firmou, jestli třeba jsme nevyčerpali všechny rezervy. Když to ženský princip je, ano, máme nějaký plán, jasně podnikáme pro to, abychom měli zisk, ale potřebujeme třeba udržovat vztahy se zákazníky tak, aby si u nás objednali příště, jo? Že tam je i ta vize toho, že budeme fungovat nějak jako trvale udržitelně. Péče. Péče, to není jenom péče, jo? To je i takový třeba ženský princip, to já, mě fascinuje, to taky chlapi moc nevidí, je jakoby ta každodenní taková jako neviditelná práce, která podporuje ten výsledek. Jo? Vlastně mužský a ženský princip si můžeme znázornit jako trojúhelník. Mužský princip je špice a ženský princip je ta základna. A jedno bez druhého vlastně vůbec nemůže fungovat. Jenomže my si často, jak jsme zahledění jakoby do toho svého principu, neuvědomujeme důležitost toho, řekněme, opačného principu, kdy prostě jeden druhýho podporujeme. Tady v té souvislosti, jednak teda mužský a ženský princip je moje velký téma, jo? Takže to je i to, co vnáším do hustých mužů. Ale dám ti takovou otázku, jako to, že muž vchází do hospody první, to víme. Že jo? Většinou víme i to, proč, jo? Že jako chrání tu ženu a zjistí, jestli tam je bezpečno a tak. A má nějakou funkci ta žena? Funkci? Jako, no, když vchází pár do hospody, tak muž jde první a žena jde druhá. A má tak to já nějaké... můžu říct, co si myslím. Jo? No, to by mě tak, ona to tam dělá hezký? Ne. Ona tomu muži kryje záda. Jo, takhle. A to je přesně právě ukázka toho mužského a ženského principu, kdy i ten ženský princip je vlastně jako ze své podstaty je neviditelný, on není vidět. Jo? Mm. Proto ty ženy se cítí nedostatečně ohodnocený, mají pocit, že vůči mužům vlastně musí podávat větší výkon, což v podstatě musí, protože aby byli stejně ohodnocený, tak prostě musí být víc vidět. Jo? A proto je strašně důležité si vlastně uvědomovat, kde všude ten ženský princip nám mužům pomáhá. A to je jedna z věcí, které třeba se snažíme těm chlapům vysvětlit, protože abychom mohli fungovat, řekněme, v tom mužském principu zdravě, tak vlastně musíme ten ženský princip i v sobě objevit a dát mu tu hodnotu a neprat se s ním, jako že to je špatně, nebo že jsem zženštílej, nebo tak, ale zároveň potřebujeme vlastně vyrovnávat hodnotu toho mužského principu, který často my muži, tak jak žijeme v té společnosti, máme takový jako znehodnocený, jo? Že prostě být divoký je špatně, no protože když jsem byl jako kluk a honil jsem se někde po třídě, tak jsem dostal za uši od paní učitelky, že jo. Když jsme prostě nějakou věc jako řešili trošku rvačkou, nebo jsme si tak jako poměřili síly, tak protože ty ženy tomu jako z principu vlastně úplně nerozumí, že to je naše potřeba, že to je nějaký náš způsob komunikace, tak těm klukům prostě vysvětlili, že ještě jednou a dostaneš velkou schování, že jo. A pak prostě tuhle tu poznámku přinese ten kluk domů, kde i ta žena jako nemá vlastně jako tu hodnotu toho mužského principu v sobě. No a tak tomu ještě taky vynadá, jako co jste to udělali a což blbej a už jako nezlob a tak. A srovnej se do lajny. No a to je přesně to, o čem my vlastně na těch hustých mužích spolu mluvíme. Ty jsi už několikrát zmínil slovo vášeň a divokost. Já mám za to, že to jsou slova jakkoliv krásná, která můžou mnohého muže i mnohou ženu vlastně vyděsit, protože je v nich nějaká energie. A v těch příkladech, co jsi dával z dětství, že kluk se popere s kámošem, dostane poznámku, je vidět, jako, že to je špatně, nebo že to je takzvaně špatně. A já se ptám, co znamená divokost jako v praxi nějaký příklad. Určitě tam neučíte ty chlapy, aby si s kamarádem nebo s kolegou v práci dali do držky, ale aby to nějak kultivovali. No budeš se divit, a my si tam dáváme do držky. No, vydám. Protože, takže Richard přijedete s monoklem. No, to už se taky stalo. Richard Grozor, který teda kromě Richarda Vojíka, ještě vlastně jsme tři,
tak Richard Gonzor je vlastně trenér thaiboxu a vlastně mimo jiné tam právě pro ty takzvaný hodný kluky přináší takové to uvědomění toho, že vlastně se můžeme jako vědomně poprat. Jo? To znamená, řekneme si pravidla, budeme je dodržovat a není to o tom, že vlastně smysl toho je jako zmlátit toho druhého, ale smyslem toho, řekněme, zápasu je vlastně hledat třeba svoje hranice, jo? Fyzicky se unavit, tak jako trošku jako soupeřit s tím soupeřem ve smyslu, kdo třeba těch chytřejc uhodí nebo tak. Ale není to o tom jako způsobovat si jen tak pro ně zanit bolest. Jo? Není to o tom, že toho chlapa chci prostě zničit. Jo? Prostě soupeříme a právě, že to slovo soupeřit v tom, řekněme, čistým mužským smyslu je vlastně je pozitivní, jo? Že prostě po tom zápase, když jsme oba jako dali všechno do toho, tak si prostě podáme ruce a řekneme si díky, jo, za ten boj. Ale na to je určitě lepší odborník Richard Gonzor, takže to je pak dobrý se zeptat jeho. Jak teda podle tebe vypadá divokost, ne v boji, ale ve vztahu muž-žena, protože ty si to taky použil, říkal si, že jsi specialista na mužský a ženský princip, tak já se ptám za takovýho člověka, který vůbec neví, co je kurz hustých mužů, slyší, že jeho vztah pak bude divoký a to se řekne, no to já nechci, já už to mám dost divoký tak. Jo, to je vlastně dobrý si uvědomit, že tomu slovu můžeme dávat vlastně jako všichni nějaký jiný význam. Jo? Z mého pohledu ta divokost je možná jako nějaká spontánnost nebo nespoutanost, která se může projevit i v tom, že prostě když mě, ať už ten partner jako životní, ale třeba i někdo v práci fakt jako vytočí a nasere, tak prostě nechám jako průchod těm emocím, nebudu to topit v sobě. Jakým způsobem nechám průchod emocím? Třeba zavřu. Začnu strašně řvát prostě, to asi ne. No, víš co, já si myslím, že někdy je to i dobrý. Jo. Že takový, nebo vidím prostě dneska takovou tendenci, že vlastně jako jsem nad věcí, všechny miluju, všichni jsme happy a vevnitř to někde dusíme hrozně a nepracujeme s tím. A že i ty emoce je dobrý nějak jako vyjádřit, ale když třeba v tom vztahu je tam fakt to vědomí, že se máme rádi a že to není o tom, jako že toho druhého chci zničit nebo tak, ale že prostě v tuhle chvíli jsem fakt vytočený, tak to prostě nebudu dávat nějak jako skrývat a tak v nějaké míře samozřejmě bez toho snad, jako, že bych vědomě tomu druhému chtěl ubližovat, jakože třeba ho ponížovat, jo, jako říct, ty seš blbej nebo něco, ale prostě řeknu, teď jsem fakt nasraný, tak jako vypadni, já se musím uklidnit, jo? Nebo jdu pryč, prásknu dveřma, protože fakt už mě to sere. A když se vydejchám, tak se vrátím zpátky a řeknu sorry, jako už jsem se neudržel na té úzdě, protože fakt jsem byl vytočený. Pojďme si teda promluvit o tom teda, co je blbě, nebo proč mě to tak vytočilo. Zkusím zase to přeložit do jazyka možného kurzisty. Cílem tedy není ještě víc potlačit to, že máme negativní emoce, to, že nás někdo štve, to, že někdy vyboukneme, ale spíš ty situace přijmout, nechat je projít a pak je nějakým způsobem zpracovat a mít tam v tom lásku. Jo, v podstatě jsi to shrnula, učíme tam i přesně takovou techniku, jak vlastně, když žena začne rejpat, jo, to zase mají ty ženy od přirození, jakože tak jako rejpou, my furt nereagujeme, tak oni tak furt nás jako poňoukají, tak někdy to fakt člověka vytočí a důležitý je vlastně si uvědomit, že ta žena to nedělá, protože jsem špatnej, nebo že mě nemá ráda, protože to pak velmi často u těch hodných chlapců vede k tomu, že se strašně uzavřou, jo, a ta žena je pak jako vlastně i z toho nešťastná a teď jako říká, ježiš, tak já nevím, jestli mám dávat najevo to, co chci nebo nechci, on se mnou pak nekomunikuje. Ten chlap by vlastně v ideálním případě, a určitě to taky není vždycky, měl vlastně naslouchat té ženě, neříkám, že jí má poslouchat, jo, to jsou dvě různé věci, naslouchat, a svým způsobem buď to jako ustojí v tom smyslu,
že jako rozumí tomu, proč ta žena je nespokojená, rozumí, proč tomu do toho, proč do něj reje, ale prostě někdy to tak je, že fakt jako vybouchneme. No a co? Tak se prostě naseru, prásknu dveřma a vrátím se, za chvíli, až se vdejchám a řeknu, aha, tak pojďme si to vyjasnit teda, co je blbě. Jo? Mm-hmm. Ale dělat ze sebe takového toho hodného, který se nikdy nenasere, si myslím, že je prostě cesta do pekel. A je to, takhle se můžu chovat jako s kamarádem. Jo? Že s kamarádama se máme rádi a nemáme tam žádný konflikt. Ale jestli já jako chlap chci žít se ženou, která je tak jako autentická a je svá a má v sobě nějakou živost, tak prostě nutně to asi musí vést, aspoň občas, jako k nějakému takovému jako napínění. Jo? A to je ta vášeň. Jo? Podle mě, když se jako občas trošku jako nenarazíme na sebe v té jinakosti, tak se do toho vztahu nějak jako pomaličku vkládá nějaká nuda, nebo ono je jako super být kamarádi ve vztahu, jo. Ale ne, ale si nejsem úplně jistý, že to je... Ale ne vždycky. No, jo, tak, ano. Prostě... Bejt i kamarádi. Ale bejt tam i trošku jako špetku toho, ty vášně a vědomí toho, že fakt jsme jiní. Prostě muži a ženy jsou jiní, jsme stejně potřební, jsme stejně úžasní, ale někdy nás to prostě sere. Prostě ta jinakost je fakt jako, no, ten chlap by prostě si tak jako seděl a kochal se tím, jak to má všechno dokonalý a ta žena mu prostě do toho hodí vidle, no tak. V momentě, kdy je vztah v nudě, určitě taky přijíždí mnohý kurzista na sraz hustých mužů. V jakých dalších situacích přijíždějí ty kluci nebo chlapy? No, někdy to jsou jako problém se závislostma, jo? Že no, to může být různý, na práci, na koksu, na alkoholu, jako fakt tyhle případy jsme tam všechny měli. Na sexu? To taky. Často to bývají, ale i případy, že se tomu chlapovi tak jako, nebo on má pocit, že se mu rozpadl život, jo? Že třeba přišel o nějakou kariéru, nebo přišel o firmu a jako hledá cestu jak z toho, jo. Taky jsou tam chlapi, spíš ty mladší třeba, který jako si neumí najít vztah nějaký, nějakou ženu a neví, jako, co je špatně vlastně, jo, proč ty holky se s ním rozcházejí. A, takže ty situace jsou různý a ve všech těchto případech je vlastně důležitý ta cesta k sobě, jo, jako k tomu zastavit se, už jenom vlastně to společenství těch mužů je strašně léčivý. Jo? My jako chlapi, pokud nechodíme do hospody, což třeba zrovna úplně si nemyslím, že je to nejlepší místo, tak vlastně jako nám strašně schází takový ty, to, co mají ženy, ty kafíčka, jo? Jako, že si tam povídají a tak. Tak my to máme samozřejmě trošku jinak, ale potřebujeme být v té jako energii, která je stejná. Jo? Je to taková trošku jako ozdravovna taky, že vlastně jako s těma chlapama si tak jako sedneme a vykládáme, občas jdeme i na bar, jako, že si tam fakt něco dáme, ale není to o nějakým jako nezuzným pití, nebo tak, já třeba alkohol skoro vůbec nepiju, ale je to takové jako sdílení ty mužské společnosti, protože pak jako zjistíme, že všichni ti chlapi vlastně řeší často velmi podobné věci. A to, co zná nás jako z těch, řekněme, problémů v životě, dostane právě ten návrat k sobě. Takový to objevování toho, jako co jsem zač, co jsem já, jaký jsou moje potřeby, jaký jsou moje touhy. Někdy si i přiznat, jako jo, tohle jsem fakt posral, jo, nebo mám třeba nějaký jako touhy, které třeba nejsou úplně jako společensky nejpřijatelnější, ale už jenom to přiznání toho, že to mám, mě vlastně pomůže si jako hledat v životě nějaký způsob třeba, jak to naplnit, nebo si říct, OK, tohle nechci naplnit, ale vím, že to tam mám. A to je asi jedna z těch věcí, ke kterým ty chlapi tam vedeme, jako vlastně vyjasnit si, co jsem já zač, co jsem jako já jako chlap. Mluvíme tam taky hodně třeba o vztahu s tátou, který je pro ty kluky jako fakt zásadní. A spousta kluků vlastně ten vztah s tátou má dneska takový nějaký jako pochromaný, divný, protože prostě z nějakého důvodu s tím tátou moc nevyrůstali,
máma, která prostě zůstala sama s těma klukama, tak na tom tátovi nenechá nic sucho, takže ten kluk jako na jednu stranu chce být úplně jiný než táta, pak ale zjistí, že prostě má i nějaký geny a najednou začne v sobě objevovat ty věci a že vlastně je jako táta. A takže tam máme nějaké techniky vlastně, jak jako se vyrovnat s tou mužskou linií, která velmi často třeba byla v minulosti nějak jako zraněná tím, že ty chlapi tam dělali věci, které fakt se dělat nemají. Mm-hmm. A my jako vlastně na jednu stranu se chceme jako z toho vymanit, ale na druhou stranu prostě ty mužské předky potřebujeme a potřebujeme je nějak uznat, tak i na to tam děláme techniky. Tím naším povídáním už problesklo spousta aktivit, které probíhají na Srazu hustých mužů, ale vy jste tam tři lektoři, dokonce jedna lektorka tam přijíždí a každý máte určitou svoji specializaci. A jednou z těch tvých specializací jsou žhavé uhlíky, je to tak? Jo, já už to dělám strašně dlouho. Já jsem svůj první firewalking dělal ještě v minulém tisíciletí. A pro mě vlastně ta chůze po žhavých uhlících je jenom nějaký jako prostředek, i když je pravda, že třeba jak na ty moje kurzy, tak třeba na hustý muže, kde jsem tady jenom jeden z lektorů, spousta lidí jezdí jenom kvůli tomu, jako že prostě to chtějí zkusit. A v každém případě na poprvé to je vždycky výzva, jo. Je to nějaký jako přechodový rituál. My třeba na hustých mužích to právě spojujeme i s nějakou cestou za vizí. A je, pro mě to je prostě nějaký prostředek k tomu, jak se dostat hloubit k sobě, protože ty uhlíky mají přes 500 stupňů, není tam žádný záchranný lano, žádná vesta, nic, prostě jdete svýma nohama po materiálu, na kterým normálně lidi grillujou. A už to vědomí toho, jako speciálně pro lidi, kteří to fakt ještě neabsolvovali, že mě něco takového čeká, umožňuje tomu člověku jít víc do hloubky v těch technikách, které jsou předtím. Takže já třeba i, co dělám takový můj, řekněme, až ikonický seminář, šamanský firewalking, tak tam dost lidí jezdí opakovaně, řekněme, tam bývá tak půlka mazáku, jak jim říkám. A oni tam vlastně už nejezdí kvůli těm uhlíkám, oni tam jedou kvůli těm věcem, které se dějou kolem a ví, že ty uhlíky vlastně nejsou až tak úplně důležitý. A takže uhlíky jsou prostě rekvizita. Jo, v podstatě jo, ale jako vždycky je tam prostě úžasná atmosféra, bubnujeme a tak. Takže tím to nechci úplně zhazovat, ale fakt je, že prostě ta zpětná vazba od lidí, kteří jezdí častěji, tak říkají, že vlastně i kdyby ty uhlíky tam nebyly, tak stejně přijedou. Mm-hmm. Říkal jsi, že tam není žádná záchranná vesta, žádné lano. Je tam záchranka, tudíž ptám se, kolik lidí má popáleniny třetího stupně, že musí pak jet do nemocnice? To se mně nikdy nestalo, doufám ani nestane. Jako ale napadne to člověka, který nešel. To je v pořádku, lidi se na to ptají, přesně tak, jako ty se na to ptají. Speciálně třeba na firemních akcích, když jako domlouvám nějaký jako team building, tak se na to ptají prostě i bezpečáci a tak. A já říkám za A, ano, člověk si může udělat třeba puchýř, jako když máš malý boty, někdy to může třeba, já nevím, do druhého dne pálit, ale vždycky všichni odešli po svých. A to je jedna věc. Druhá věc, tak jak se všichni měníme, tak se i já měním. A pro mě dneska vlastně není vůbec důležité, jestli ten člověk přejde přes ty uhlíky. Jo? Že pro mě je zásadní ten moment toho rozhodnutí a převzetí zodpovědnosti. My třeba s Richardem Bojíkem děláme společně i takový kurz Otec a syn. A je to vlastně pro táty a dospívající syny. A to téma převzetí zodpovědnosti je vlastně v tom dospívání jako docela zásadní. A řekl bych možná právě i v tom mužském světě jako docela zásadní. A jo, takže prostě, já nevím, synovi dám nůž, když už si myslím, že je dostatečně zodpovědný na to, aby tím neublížil sobě anebo někomu jinému. A u těch uhlíků vlastně je úplně v pořádku, jako když se ten člověk necejtí na to, že prostě dneska nepřejde. Ale když to důležitý je, když to rozhodnutí udělá sám za sebe, že se nebude vymlouvat na něco nebo na někoho. A zrovna tak, ale je to i přijetí ty zodpovědnosti. Ano, já svýma nohama půjdu po materiálu, který má těch 500 stupňů a možná se spálím. Jo?
A mám proto nějaký důvod, proč to chci udělat, protože mě to třeba láká, tak jako přijmu i tu určitou míru toho rizika. A takže vlastně pro mě je nejzajímavější, aby si tam ty lidi uvědomili ty myšlenkové pochody, které je vedou k tomu rozhodnutí, ať už jdou nebo nejdou. Ono konec konců v takové skupině je možná těžší říct, já nejdu. A říct prostě, já nejdu, protože se na to necítím. Jo? Mm-hmm. Nebo já nejdu, protože se bojím. Třeba, jo. A být v tom vlastně jasný a otevřený, jo. Speciálně teda na mužském kurzu, protože to je, no, teď mi tady něco zapípalo, a to je to, k čemu třeba já chci ty muže vést, jo, k té jasnosti a pevnosti, jo, že prostě jasně komunikuju svoje pocity, svoje názory, svoje vize a když teda se pro něco rozhodnu, tak jasně komunikuju, že za něčím jdu a v tom jsem vlastně pevnej. Jo? Mm-hmm. Neuhýbám, nekličkuju a vlastně ta pevnost je i v tom přijetí té zodpovědnosti. Jo? Prostě rozhodl jsem se, že to udělám takhle, něco se nepovedlo, něco jsem posral, ale beru za to tu zodpovědnost, jsem v tom jako jasnej a přímej. Kromě firewalkingu už si naznačil, že to, čím ty se zabýváš na tomhletom kurzu, je mužská a ženská část. A vy tam jste samý muži, tak se ptám, kde se hledá ženská část na srazu, kde jsou desítky nebo možná i stovky chlapů? No, já se tam právě snažím vysvětlit těm chlapům, že všichni máme vlastně jakoby tu mužskou a ženskou část a že tak, jak v životě potřebujeme nějakou pevnost a jasnost, tak je dobrý si třeba dovolit i chvilky, kdy jako nevím, jo, mám nějakou nejasnost nebo nesnažit se jako úplně za každou cenu jako říct, dobře, tak já to dám na sílu. Jo. Můžu si říct, ježiš, já nevím, mě dneska asi nějak není dobře, ale najít v tom i ten pozitivní smysl třeba právě v tom, že z nějaké jako nejasnosti pak může vzniknout nějaký jasný záměr ve smyslu toho, že ty ženy nám prostě přináší právě třeba tu určitou nespokojenost s tím, jak to mám v životě, ale to je to, co mě může posunout někam dál, jo? Že se můžu vyvíjet nebo něco zlepšit. A že je vlastně hrozně důležitý pro ty chlapy, aby jako objevili tyhle ty svoje v uvozovkách ženské vlastnosti, které se třeba jako bojíme, ale že to je to, co, nebo ta hra těch protikladů je vlastně to, co nám v životě pomáhá dosáhnout toho nejlepšího, nebo z pohledu ženského bych řekl nejlíp se cítit. Jo? A mužský princip je jako být v něčem lepší nebo někam se posunout. Ale to v obojí vlastně, když dokážeme jako jednak dát tomu úctu a pak to vlastně zakomponovat a pozorovat vlastně, jak se projevují ty principy ve svém životě, tak to je ta cesta, jak to zapojit a jak se někam posouvat. To, teď mluvíme v trošku abstraktních pojmech, tak buďme konkrétní. Mě by zajímalo, jak takový člověk, statný chlap, který chodí přes uhlíky, miluje motorky, neboli jak ty, Ivo, si objevoval svoji ženskou část a co je ta tvoje ženská část? Máš už jí rád? No upřímně, já jsem to měl podobně, jak to mají ti chlapi na těch našich kurzech. Jo? Já jsem napřed se jako musel uvědomit, jak mnoho mám ženského principu v sobě a začít objevovat ten mužský princip. A takže já jako fakt rozumím těm chlapům, kteří to mají takhle a právě, že jsem se musel naučit objevovat třeba jakousi divokost, nespoutanost, v čem mimochodem teda mě jako velmi pomohl Richard Vojík. Jo? Ta jeho taková jako hravost a lehkost, jako nebrat všechno úplně vážně a dovolit si třeba přijít někam pozdě, nebo tak. Tak v tom mě třeba jako hodně inspiroval Richard Vojík. A takže já jsem vlastně k tomu, k té úctě, jakoby, nebo k tomu posilování toho ženského principu přišel přes tohle, jako vlastně začít jasně komunikovat svoje potřeby, když něco řeknu, tak si za tím stojím,
vnášet do svého života nějaký jako řád ve smyslu třeba nějakého plánování. Moje partnerka vždycky jako říká, že jsi takový plánovač, ale pak vlastně jako ráda podlehne tomu, že nemusí řešit úplně ty věci a že prostě když si řeknu miláčku, za čtvrt hodiny odjíždíme, tak ona už jako ví, že fakt je ten čas a že už je potřeba jako odejít z té koupelny a začít se třeba oblíkat nebo tak. A tohle vlastně jako vnáší muž do toho partnerského vztahu, ale vlastně vnáší to i do svého života. To znamená, já si rád věci plánuju a mám v tom jako rád nějaký jako smysl nebo systém, ale ten můj ženský princip říká, ale počítej s tím, že to jako nemusí být úplně podle toho. Jo? Mám rád prostě, když někam jako jdeme, tak jako mít nějaký cíl, ale jsem úplně otevřený tomu, že po cestě prostě může být něco zajímavějšího. Projevuje se tvoje ženská část, tvůj ženský princip i třeba v umění, čímž narážím na to, co je za tebou obrazy fraktály. No, to je jedna z mých vášní, to jsou fraktály a fraktálové obrazy. A určitě ta tvořivost je ženský princip, ale vlastně v té práci se, tak jak je, to, co já dělám, tak vlastně se v tom objevuje i ten mužský princip, protože to je vyloženě technická záležitost. Jo? Tam vlastně fraktály jsou nějaký matematický formule, potřebujete k tomu počítač, potřebujete rozumět tomu vlastně, jak ten počítač pracuje, jak se pracuje třeba s barvama, jo? Takže je to i jako fyzika nějaká. Ale zároveň tam vlastně pracuju s pocitama, jo? Že já prostě, když pracuji na nějakém fraktálu, tak se na to podívám, říkám, vlastně zkoumám, jak ten obraz, který vidím na té obrazovce, jak to na mě působí, jaký z toho mám pocit. A přemýšlím, jestli opravdu třeba jsem schopný nějak jako technicky vytvořit nějaký pocit v tom divákovi, který se na to kouká. Takže to je určitě jako vlastně spojení mužského a ženského principu úplně jako jasně. Tam. No videa, takže my to tady máme i vizualizované. Když spojíme, ať už žena nebo muž v sobě, své mužské a ženské principy, tak to může vypadat tak krásně jako fraktály. A to už je důvod k tomu pracovat na sobě. Takže já se teď i optám, když proti tobě bude stát nerozhodný muž a bude si říkat, mám jet na ty hustý muže nebo ne, co mu řekneš jako tři důvody, proč tam jet? Tak ten první může být ten, že si odpočíneš od ženské. A na to bude slyšet hodně mužů. Jasně. No, a od rodiny třeba taky. No, ale jako rozumná žena toho muže tam pošle, jako, protože ví, že on občas potřebuje jako utéct a odpočnout si vlastně v té stejné energii zrovna, tak jako ty ženy jezdí třeba na nějaký jogový kurzy nebo tvořivý nebo taneční, tak my občas jako potřebujeme být v té energii, která nám je tak jako blízká a rozumíme jí. Takže to je možná ten jeden důvod. Druhý důvod je určitě to, že si jako šáhneš do sebe, že tam je ten prostor být jako autentický sám k sobě, být pravdivý a jasný sám k sobě, protože tam mimo jiné právě děláme i techniky, kdy ty ostatní chlapi vlastně jako reflektují, do jaké míry jsem otevřený sám k sobě a k těm chlapům kolem a jako dokážou v tom být jako velmi nekompromisní. Jo? To je, děláme tam ty takzvané mužské kruhy, kde fakt ty chlapi, když mají pocit, že prostě něco okecávám nebo nejdu k věci, tak prostě zvednou ruku a dají jasně najevo, že prostě se jim to nelíbí. Takže to je jako ta cesta k té autenticitě je určitě taky dobrá a pak asi ta třetí věc je, že je to i čas vlastně na to nějak se dát třeba dohromady sám jako se sebou a zároveň třeba i pracovat na nějaké vizi, kam chci dojít za rok, za dva, za tři, za pět, ať už v oblasti vztahu, rodiny nebo práce, protože to je pro nás chlapi taky hodně důležitý a velký téma, vlastně kam kráčím. Ale to vždycky je dobrý předtím si uvědomit, co jsem zač, protože z toho by mělo vycházet potom to, kam kráčím. Sraz hustých mužů je, jestli se nepletu, většinou pětidenní, že jo? Jo. Začínáme ve středu večer a vlastně v neděli odpoledne končíme. Takže to by jeden člověk neutáhl.
nebo možná utáhl, ale nebylo by to tak pestré, proto jste tam tři chlapy a přijíždí i jedna žena. A já se ptám, co bys vypíchnul jako pozitiva a dovednosti těch dalších tvou tří kolegů nebo dvou kolegů a kolegyně Denisy? No, Richard Vojík, který je vlastně tak jako hlavní duší celého toho programu, protože on se hodně věnuje práci s chlapama, tak je hvězda. Já na něm miluju to, že on prostě si stoupne před ty chlapy a teď tam začne něco vykládat, je hrozně vtipnej. A pro mě to je super, že já vlastně nemusím nic moc dělat, protože on to všechno vykládá za mě. Ale my si v tom rozumím, protože já jsem tam jako tak trošku pozadí a vlastně podporuju ho. Ale Richard je opravdu člověk, který si prošel jako velkým vývojem za tu dobu, co ho znám. A myslím, že je schopný inspirovat spoustu chlapů právě, řekněme, k takový ty autenticitě, lehkosti žití a tak. Tak to je za mě, má samozřejmě obrovské zkušenosti ze spolupráce s Denisou, která je vlastně ta spolulektorka, která tam přijíždí na ten jeden blok, kdy tam vnáší ten ženský pohled. A chlapi se samozřejmě hrozně moc ptají na spoustu věcí, na kterých se třeba bojí nebo stydí zeptat své ženy. Mm-hmm. Takže to tam přináší právě ten závan té lehké ženské toho bytí a tančení a tak. A Richard Gonzor, to je bojovník. Jo? To je chlap, který fakt dělá tajský box, ale zároveň vlastně koučuje. A mně se na Richardovi Gonzorovi hrozně líbí takový to, že se pere, ale je tam nějaký duch nebo duše, nebo není to takový ten, jak to se bez hlavě mlátí. Mm-hmm. A jo, jako že veškerý mozek se mu vrazil do svalu, tak to rozhodně není Richard. Že ten opravdu má tam ten hluboký vhled. Mimo jiné se taky zabývá stravou a tak. A takže ten tam mláší vlastně něco, co já nemám vůbec a Richard Vojík jenom trošku. To je ten sport, jo. To jako já jsem nikdy sportu, bohužel, teda nepřišel moc na chuť. Ale chlapi to potřebujou, takže to tam vlastně vnáší ten Richard Gonzor, tak ten fakt jako přiveze ty rukavice a tak. Tak už víme, s čím přijíždějí lektoři. A teď mě řekni, s čím odjíždějí chlapy po srazu hustých mužů. Co si tak jako vzpomeneš na nějaký fakt super proměny, super objevy, super příběhy. Už za sebou máte těch srazů několik, takže věřím, že tam nějaký takový příběhy jsou. No rozhodně. Jo, ty zpětné vazby jsou fakt krásný. A je to, co nám vlastně dává smysl ty věci dělat. No prostě ty chlapy píšou o tom, jak se jim podařilo třeba změnit nějakou závislost, jo, nebo že si udělají pořádek nějak v životě, v práci, že mají lepší vztahy se ženama nebo s tou svou ženou. Ale co je jako velmi zábavné, tak jsou i zpětné vazby od těch žen, jo, který třeba jako vyslali ty muže. A říkají, ježiš, on přijel a byl takový jako fakt chlap. A pak jsme se pomilovali večera, bylo to úplně úžasný a vy jste mě ho tam vyměnila za nějakého lepšího. Takže i tyhle ty vazby máme. A ono to je jasný, prostě fakt jenom pobít v tom kruhu těch mužů je vlastně strašně povzbuzující, vyživující a fakt máme prostě tyhle ty zpětné vazby, že ty chlapi si dokázali prostě v tom životě se tam posunout. A jsou i takový, který jezdí třeba i opakovaně, zase jenom tak jako pobít vlastně a užít si tu mužskou jasnost, ale někdy i tvrdost, mm-hmm. která se třeba někdy s tou jasností může pojít. To, že prostě nemusím brát úplně ohledy na to, co si ten druhý myslí, prostě mu to rovnou vypálím a když tím toho druhého naseru, tak on mi to vrátí, jo? Jako že prostě takhle to mezi chlapama je a my to vlastně takhle potřebujeme. Mm-hmm. Ale zároveň se samozřejmě potřebujeme naučit, že třeba se ženama to tak jako vždycky úplně nejde. Tak mm-hmm. to jim tam vysvětlíme. Kromě srazu hustých mužů, tak ty máš, Ivo, na svém kontě další pestrou nabídku služeb nebo kurzů nebo seminářů nebo pobytů, které nabízíš, tak jen tak malou ochutnávku tě poprosím, co s tebou můžeme zažít.
No, mě nejvíc samozřejmě baví ty věci spojené s firewalkingem, takže dělám vlastně šamanský firewalking, což je fakt taková jako moje srdcovka, už to dělám teda více jak 20 let. A vlastně ten program paradoxně je skoro pořád stejný. Jo? Jsou tam nějaké malé změny, takže tam děláme jako různé šamanské techniky, meditace a základ je, aby to vždycky bylo v přírodě. Jo? To jsem vlastně ještě taky neřekl k těm huským mužům, že se snažíme být co nejvíc venku. Ale ten šamanský firewalking, speciálně když ho dělám na skautské hájence v Telecím, tak to je fakt venku. Hodně to pak i závisí na počasí, takže to musím různě upravovat, ten program. A je to právě o tom hledání sama sebe, jo? O tom, co jsem zač. Děláme tam různé dechové techniky, různé spíš takové jako pohybové meditace, je to hodně o pohybu. A mluvíme tam vlastně, protože jedna z věcí, které mě hodně formovaly, je tantra, tak vlastně nedělní dopoledne věnujeme povídání o tom, co je tantra, co nám tantra dát může a co nám nemůže a tak. A pro spoustu lidí je to vlastně jako poprvé, kdy slyší něco jako autenticky o tantře, není to z nějakého bulvárního časopisu, protože mimochodem tantra a šamanismus hodně spolu souvisí. Takže to je takový jako můj core seminář. Ale jinak dělám i věci, které souvisí s vizí, takže dělám takový seminář, který se jmenuje 10 kroků, o kterém pořád uvažuji, že ho dám i do online podoby nebo nějakou kombinaci online a offline. Ještě to nemám úplně jako v hlavě, jak to udělat. Tak to je jeden z těch seminářů. Pak dělám něco, co ještě pochází z mého už tak trošku zapomenutého astrologického období, kdy jsem se věnoval astrologii, ale pak už mě to nějak jako přestalo bavit. Nicméně dělám astrologické konstelace, což je taková i trošku šamanská metoda, kdy vlastně pracujeme s nějakýma vnitřníma osobama, principama, které jsou představovány právě těma planetama a dá se tam jako, je to nějaká cesta poznání a seberozvoje, někdy to bývají trošku divoký, tak tenhle ten seminář občas dělám, tam je akorát trošku problém v tom, že se fakt musí sejít minimálně 11 lidí a to někdy úplně se nesejde. Co miluju, tak je se světlou hoření děláme kmenové konstelace. To je zase seminář, který nám umožňuje jako najít svůj kmen. Světla to vyčetla někde, nevím, odkud ona to čte, ale je prostě někde úplně mimo. A celý někde prostě z univerza. No, někde z univerza to prostě vyčetla celý postup. No to vzniklo tak, že já jsem tam byl vlastně u ní na čtení a nějak z ní vyplynul. A my spolu budeme dělat kmenové konstelace. A já říkám, světlo, já vůbec nevím, co to je. A ona říká, to si načtem příště. No a příště to načetla celý prostě všechno, co tam máme dělat, včetně jako choreografie. Tam jsou nějaký takový, jako, že se ty lidi různě propojují, včetně toho, co jim máme říkat. Tak to občas děláme spolu. No. Co ještě tak dělám za semináře. Já jako hodně pracuju i individuálně, dneska teda spíš online, ale vlastně teď mám i krásný prostor v Brně u mé sestry. Jmenuje se to tam Prostor na čas. Teď nevím, jestli jsem to řekl dobře, snad jo. Fakt krásný prostor, takže teď jako se uklidní doba, tak tam začnu nějak asi i pravidelně jezdit. A dělám teda jak individuální konzultace, tak i párový konzultace. A to mě taky hodně baví vlastně tak jako spolupracovat s těma lidma. No a takovou mou vášně jsou teď ty fraktály, takže dělám fraktály a prodávám obrazy a dělám nějaký videa fraktálový a tak. Tak no, není toho málo. A do toho občas ta motorka, partnerka. No, tak motorka to je prostě, my s přítelkyní milujeme jezdění na motorce, taky na to těžko hledáme čas. A mimochodem, motorka je fakt jako dobrý způsob pro ty hodný chlapce, jak v sobě najít toho divokýho chlapa. To je jako fakt úplně jiný pocit, když si sednete na tu motorku a zvlášť na takovou velkou, co mám já. Kůň nové doby. No a jo, něco na tom je, no. Ale zase pro mě ta motorka je způsob, jak být jako v nějakém intenzivním prožitku i s tím okolím. Jo? Tam prostě, když vyjdeš do lesa na motorce, tak cítíš, jak se pochladilo. Jak to voní, jo? Nebo co miluju třeba v létě, když se sklízí obilí, tak prostě jedeš a teď najednou cítíš ten chleba takovej v tom, jak je ten prach, jak jedou ty kombajny,
Jo, když prostě je 40 stupňů ve stínu a teď ty jako sedíš na motorce, čekáš na semaforu, na sobě máš černou kůži a pod sebou rozpálený motor, to je hodně intenzivní pocit. To se hodí praxe ze žhavých uhlíků? No, to jako asi jo, ale není to úplně to, co bych chtěl člověk zažívat každý den. A takže ona je to svým způsobem i taková jako výzva, jo, někam jít. Já jsem třeba byl asi dvakrát v Bulharsku na motorce, což je nějaký skoro 2000 kilometrů, jedna cesta. A mimochodem z toho Bulharska jsem taky jel právě se podívat, jak to dělají nestinarové, jak chodí, nebo spíš tančí po žhavém uhlí. Tam v Bulharsku to je jako tradice, stará pravděpodobně několik tisíc let a v té jedné vesnici se to jako udržuje po tuto dlouhou dobu, takže i tam jsem třeba čerpal inspiraci. Ty jsi, Ivo, kromě toho, že jsi coach a mentor, tak máš takový krásný podtitul Průvodce spokojeným životem. Takže má závěrečná otázka v téhleté turbulentní době, kdy nikdo z nás lidských tvorů neví, co všechno se skrze nás děje, jak to všechno pochopit a jak to ustát. Tak moje poslední otázka je, nějaký vzkaz rada pro to, jak v tomhletom všem žít spokojený a teď už jedno, jestli mužský nebo ženský život. No člověče, já nevím, jestli mám pro nějakou univerzální radu. Já mám pocit, že... Jak to děláš ty? V tom případě se ptám. No, na to mám odpověď a to je hledání radosti. Že vlastně my se musíme zaměřovat na radosti, které všichni je prožíváme ve svém životě, jenom jim nevěnujeme pozornost. Ono totiž lidský mozek je přirozeně zaměřený na to, že dáváme přednost nebo větší váhu informacím, které svědčí o nějakém našem ohrožení. To se evolučně osvědčilo, ale problém je v tom, že jak se doba změnila, tak se k nám dostávají informace, který vlastně s náma úplně nesouvisí a my přesto jako je, máme potřebu vychytávat. A tohle, tenhle ten automatický systém, který máme v hlavě, který dává nějakou jako váhu těm informacím, se dá změnit právě tím, že se aktivně zaměřujeme na každodenní malé drobné radosti, jako třeba je pro mě káva. Ideálně káva teda s přítelkyní, kdy si u toho povídáme, ale vlastně už jenom to jako uvědomit si, tyjo, já mám kafe, jako to kafe voní, má nějakou chuť, nebo já to mám hodně spojit třeba a já mám přítelkyni. No to taky, jo. Ale i třeba s přírodou, jo, že já fakt úplně do dneška si pamatuju, jak jsem jednou v únoru takhle si chystal věci na nějaký seminář, mrzlo až praštělo, a jak v únoru začínají už trošku zpívat ptáci, jo, tak najednou prostě, najednou začal zpívat nějaký pták. Já jsem úplně zastavil a říkám, ježiš, to je krása. Jo. A těchto těch malých radostí fakt zažíváme hodně, jenom jim nedáváme pozornost. A tak jedna možností, jak jako přeprogramovat ten mozek na to, abychom vnímali víc radost, je takzvaná meditace vděčnosti. Já to mám u sebe na webu, nejsem.guru. popsaný, ale ve zkratce jde o to, že prostě každý den večer, když si čistím zuby, tak si promítnu od rána až do večera ten den a uvědomím si, kdy jsem zažil nějakou radost. Typu káva, úsměv dítěte, list barevnej na šedým zábradlí. Prostě takových okamžiků fakt jako zažíváme spoustu a ten mozek, když ví, že si bude muset večer vzpomenout, tak začne jako víc pozorovat ty věci a dávat jim vlastně takový jako pozor, to si musíš zapamatovat, protože večer si budeš muset vzpomenout. A jenom tahle ta maličkost nám vlastně dokáže jako přeprogramovat tu skutečnost ve smyslu, že vidíme, kolik radosti v životě zažíváme. My tam zažíváme samozřejmě sračky, to všichni, jo? Já samozřejmě. Ale nedáváme jim víc pozornosti, než je nutný. Jo. Prostě musíme to vyřešit samozřejmě. Je nám v tu chvíli blbě to všem, bez toho to nejde, prostě o tom ten život je. Ale je to jenom o tom začít se jako naučit vnímat i ty malé radosti, které v životě máme a kterých je hodně. No a potom je dobrý si vlastně jako cíleně plánovat nějaké větší radosti, typu třeba dovolená, nebo wellness, nebo jízda na kole, nebo dát si zápas v boxu, to teda není úplně pro mě, ale zase pro některý chlapy, jo, oni to milujou.
to si taky musíme každý jako najít vlastně, co nám v životě přináší radost, protože radost je palivo, na který jedeme. My prostě potřebujeme nutně v životě radost, jinak nám přestane dávat život smysl. Hmm. Tak jakkoliv jsi říkal, že nemáš univerzální radu, tak já si troufám tvrdit, že by mohla být docela univerzální, docela dost užitečná a pro ty, kteří nás poslouchali, velmi snadno aplikovatelná už dneska večer po tom, co si nás poslechli. Pokud chcete Iva Janečka, se kterým jsem si povídala, zažít na vlastní kůži, máte celou řadu možností a jednou z nich je i Sraz hustých mužů, kde je Ivo jedním ze 4 lektorů. A já jsem moc ráda, že jsem jako malá mužka mohla nahlédnout do Srazu hustých mužů, kam je ženám vstup zakázán jako na Karlštejn, a že jsem si s tebou mohla o Srazu hustých mužů, Ivo, povídat. Děkuju. No já děkuju, bylo to moc příjemný a někdy naviděnou. A nezapomeňte, že radost je palivo našeho života.